Na Facebooku se představuje jako křesťan, pravdoláskař, student a člověk. Studuje Evangelickou teologickou fakultu Univerzity Karlovy a už 2 roky je místopředsedou spolku, který se stojatými vodami české společnosti hodně zahýbal. Aktivista, který se chce stát farářem a spoluzakladatel Milionu chvilek pro demokracii, Benjamin Roll, mým dnešním hostem. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Tachecí. Osobnost Plus. Jsou to 2 roky, co jste spolu zakládal Milion chvilek. Jak vás ty 2 roky změnily? Prakticky mám méně času na jiné věci, včetně školy, včetně církve, což mě někdy mrzí, ale hol to tak je. Osobnostně možná jsem musel si uvědomit víc nějaký vlastní zodpovědnosti. Je vlastně zajímavý, že ta nějaká jako vnitřní touha se veřejně vyjádřit mě teďka dostala do pozice, kdy si musím víc dávat pozor na to, co řeknu. Což je zajímavá zkušenost. A pak taky najednou jsem třeba pozvaný do Českého rozhlasu, což je něco, s čím se člověk musí nějak vyrovnat vnitřně, jako co to znamená a neznamená. To by mě zajímalo, co to znamená a neznamená. No, neznamená to, že jsem nějaký výjimečně vzácný osobnost, i když mě teda pozvali do pořadu Osobnost Plus, ale znamená to, že najednou mám zodpovědnost za ten spolek, který mě do této pozice dostal, že jsem nějak veřejně známý. Během těch 2 let zvýšila se taky, nebo zvětšila se vaše sebejistota? To přece musí člověka nějakým způsobem i pozitivně v tomhle směru ovlivnit. V něčem jo a v něčem naopak mě to rozhoupalo v tom, jestli jako když tady stojím před těma tisícema lidí, jestli jako opravdu tady mám být a jestli to, co říkám, opravdu mám říkat na tomhle místě, jestli to jako má, takže v něčem je to možná znejistující. Myslíte, jestli to nemá říkat někdo jiný, někdo třeba. Vhodnější? No, ale na druhou stranu ano, člověk se naučí udržet nervy na úzdě, když musí korigovat velký dav a zároveň ale musí pracovat s tím, že každý slovo má obrovský dosah a vliv. Jak moc se vnitřně trápíte s tím, že všechny požadavky, které jste vlastně kladli na politickou scénu, zůstaly zatím nevyslyšené? V něčem je to samozřejmě frustrující, ale zároveň my od začátku jsme vnitřně od toho dost osvobozený tím, že ten naš hlavní cíl je ta celková proměna aktivizace společnosti a to zatím jako se daří tak, jak jsme nečekali vůbec. Takže tohle nás trošku osvobozuje od nějakého jako zoufání si, že ty velký cíle nevycházejí. Nicméně taky nás to posiluje v tom, že na nich máme dál trvat, protože očividně lidem na tom záleží. A nikdy se vám nestalo během těch řekněme posledního 30 roku, že byste se budil ze spaní, protože byste měl pocit, že je to prostě zatím bez reálného výsledku. To ne. To ne. Protože ten reálný výsledek vidím v těch lidech aktivních a po celé republice, což je úžasný. Vy jste studium na té Evangelické teologické fakultě univerzity zatím nepřerušil. Říkám to dobře. Ano. Jaká je reakce spolu studentů na ty vaše aktivity? Vlastně velmi podporující. Ono je nás teda dost málo na té fakultě, takže ono to není těžký sem se všema znát, se všema kamarádi. Ale většina na demonstrace chodí. Potom třeba přes Facebook jsem narazil na pár studentů teda z jiného oboru, nebo jednoho studenta konkrétně, který jakoby říkal, že se mu to úplně nepozdává, ale s tím se neznám osobně, takže vlastně nevím, na čem jsme. Ale s těma, co se znám, tak vlastně chodí na ty demonstrace spolu, podporují mě. A kantoři? Kantoři taky jsou velmi vlastně ve svém osobním životě podporující, často se vyjadřují, jako že to je dobrá věc. Některý z nich dokonce ve svých obcích pomáhají organizovat ty demonstrace, takže to je docela fajn. A nenadružují vám potom? Nefandí vám příliš? To snad ne. A jako to je na nich otázka. Ne, jestli vy to cítíte, tu přízeň, jinde než mimo učebnu, řekněme. No, jinde tu přízeň cítím, v učebně jsem na stejný úrovni jako ostatní studenti a musel jsem teďka prostě horko těžko v září dopsat jednu práci, abych vůbec prošel, takže to takhle je. No. Takže Benjaminu Rollovi hrozilo opakování ročníku?
No nehrazilo, protože jsem to zvládnul a věděl jsem, že to zvládnu, ale bylo to na poslední chvíli. Mimochodem, z čeho to byla zkouška? To byla seminární práce ze Starého zákona. Byl to výklad jednoho textu z knihy Exodus. No. Říká Benjamin Roll, spoluzakladatel Milionu chvíle, který je dnešním hostem Osobnosti Plus. Souhlasíte s takovým zhodnocením toho letošního roku pro vás jako vlastně klíčového, že v tomhle, v průběhu tohoto roku se ukáže, jestli ještě kromě aktivizace společnosti dokážete něco zásadního? Ano, respektive tento a příští rok dovoleb vlastně se to asi ukáže. My chceme teďkon se hlavně soustředit na ty regionální organizace naše místní skupiny. Teďka na konci února se spustí vlastně štafeta po krajských městech, kdy naši organizátoři v těch městech prostě dělají akce. My je budeme moci víc podpořit, protože nebude v Praze během toho nic snad. Na to chceme přijít svoji cílu a zároveň vytvořit teda síť po celé republice, která by měla být nějak pevná, která by měla být ve vzájemný nějaký shodě s těmi místními a to by mělo potom se projevit i v té aktivizaci ostatních lidí a nakonec i v těch volbách. Ale když říkáte dovoleb, se to musí ukázat, tak nepřiznáváte tím vlastně mezi řádky, že Milion chvilek je prostě politické hnutí? No, ta činnost nutně politická je. To jsme nikdy jako nepopřeli už tím, jakým tématům se vyjadřujeme. Nicméně je politická v té míře občanské angažovanosti a ve formulování jakoby toho politického hřiště nebo těch základních pravidel, ve kterých se pohybujeme. A do téhle míry. Dál už jít nemůžeme. Nemůžeme jít do podpory jedné strany nebo nějakého programu. Já se tady chytnu konkrétně jednoho citátu od kolegy Holce z Info.cz, který píše: Chvilkaři samozřejmě do politiky dávno vstoupili, když jsou plné Letné kromě premiéra pohrozili i opozici, kterou vyzvali, aby se sjednotila, změnila volební zákon ve prospěch menších stran. Na to jí dal šéf spolku Minář dokonce ultimátum do roka a do dne. A krajské turné chvilkařů vlastně není nic moc jiného než paralelní volební kampaň před podzimními krajskými a senátními volbami na podporu opozičních stran. Souhlasíte s tím? No, částečně s tím, že jsme vstoupili do politického dění, to ano. Nemyslím si, že by to, co se bude dělat, je kampaň před krajskými volbami, byť to téma samozřejmě tam bude rezonovat, že už ty krajské volby budou o něčem svědčit. A teď nevím, co tam všechno ještě říkal. Ale jde o to, že v podstatě vyvíjíte aktivitu, které vy sice říkáte podpora té občanské společnosti, ale evidentně je to podporou opozičních stran, nikoli vládních. Rozumím. Ono to nemusí být nutně jenom opozičních stran, mělo by to být podpora všech demokratů ve všech stranách a všech demokratických stran, včetně teďka jsme se nedávno sešli i z ČSSD, která je vládní strana, abychom jim dali najevo, tak když už v té vládě jste, tak se snažte hájit ty základní principy. To mě zajímá, jak jste pochodili. No, my jsme se sešli jenom s částí vedení ČSSD. S kým? S Petříčkem, Šmardou a s panem Veselým, což jsou místopředsedové ČSSD. A oni se zdáli být nakloněni těm základním principům. Samozřejmě jejich možnosti ve vládě jsou omezené, ale pan doufáme... Hamáček na schůzce chyběl, pochopila ano, jsem to. Ano, ano. Tak uvidíme, čeho mohou nebo nemohou dosáhnout. A co jste po nich chtěli? Čeho mají dosáhnout? My jsme chtěli, aby se zasadili o to, aby například teďkon v blížících se volbách do mediálních rad neprošli kandidáti napojení na dezinformační scénu a kteří by byli nějak jako vyhraněni proti veřejnoprávním médiím. Potom jsme řešili taky, jak je jejich postoj vlastně ke střetu zájmu premiéra, což je jedna z těch našich hlavních jako bodů našich demonstrací. A ještě jsme se bavili o dalších věcech spojených takhle, s jejich fungováním ve vládě. A oni vás zdvořile vyslechli řekli, že něco udělají? Řekli, že souhlasí s naším postojem k těm veřejnoprávním médiím a že tam se pokusí
nějak tím způsobem působit mezi poslanci, nevím, co to přesně bude. Nicméně souhlasili s našimi názory na ty kandidáty a s tím střetem zájmu zůstávají ve vládě, nepřipadá jim to tak vážný problém, aby odstoupil, nicméně to vnímají jako vážnou věc, ke které se už mnohokrát taky vyjádřili. No. Říká Benjamin Roll u nás ve studiu Českého rozhlasu Plus, když už jste sám nakousl ty rady, o kterých jste řekl, že budete dohlížet na výběr, tak mě by vlastně zajímalo, v čem ten dohled váš bude spočívat. To budete prostě říkat, tenhle kandidát je špatně, tenhle je dobře, nebo jak? Já myslím, že bychom měli některé kandidáty veřejně označit jako nepřijatelné, vzhledem k jejich velmi příznivému vztahu k některým politikům, kteří právě podle nás narušují ty hranice demokratického chování. Ale minimálně už jenom tím, kdyby to byl jakýkoliv jiný politik, že jsou navázaní na ty politiky, to je prostě problém. To je v rozporu s tím smyslem těch mediálních rad. A když, no ale oni už tím, že jsou zvoleni poslaneckou sněmovnou, tak jsou navázáni na politiky, ne? No, jedna věc je, koho sněmovna zvolí, a druhá věc je, jaké jsou ty osobní opravdu vztahy a jak jsou nastavené. Já si dovedu představit, že poslanec je schopen zvolit někoho, koho uznává jako nezávislého. A zároveň vidíme, že často to je tak, že poslanec zvolí někoho, kdo je mu blízký a ví, že bude tam nějak hájit jeho zájmy. A tohle to už je špatně a na tohle chceme upozornit. No, ale jak budete posuzovat, to máte na každého toho, no každého, teď už je jich do České televize předvybráno, tuším 18 těch kandidátů, tak to máte na každého z nich udělaný nějaký profil, analýzu jeho vztahu. Tak to už to ani nemusíme dělat my, to už dělají různé jiné instituce, nebo na webu se najde o těch lidech řada informací, protože to prostě jsou nutně už veřejné osobnosti, tím, že kandidují do této pozice, takže o nich média píší, ale můžeme sledovat jejich činy v předchozích letech, je to, jak se vyjadřují k veřejnoprávním médiím. Teď asi narážíte na tu paní Lipavskou? Například. No ale to by mě tedy obzvlášť zajímalo, protože aniž bych se chtěla někoho zastávat nebo někoho vyřazovat, prostě vy si myslíte, že sám fakt, že když vyjádřila nelibost nad existencí České televize kdysi nebo veřejnoprávními médii, takže to jí vylučuje. No, zvedá to závažné otazníky nad tím, jak ona vůbec chápe její funkci České televize, Českého rozhlasu. No ale ona už to řekla prostě. Ona tam chce působit jako ekonomka. Jako ekonomka má údajně dobré renomé, takže proč ne? No, druhá věc je, že jakoby je prokazatelně navázaná na Institut Václava Klause, spolupracovat s Václavem Klausem mladším. No ale to není tělesná vada, ani duševní. No není, ale je to závažné. Co jako je na tom závažné? No podle mě, například Václav Klaus mladší tím, jak se vyjadřuje, tím, jak chce působit ve společnosti, tak prostě ohrožuje základy, na kterých tato země stojí. Ale to říkáte vy, čili říkám je já. To trochu pocitovka. Ale taky tak, když to řekneme veřejně, tak záleží na lidech, jestli se s tím zotožní nebo ne. To už jasně, je ale já maně přemýšlím. Opakuji, aniž bych se chtěla kohokoliv zastávat, tak maně přemýšlím o tom, kolik europoslanců, kteří nesouhlasili s existencí takto koncipované Evropské unie, v Evropském parlamentu sedělo, včetně některých našich samozřejmě. Taky byste mohli říct, že je přece, když nesouhlasí s existencí Evropské unie v této podobě, takže by neměli v Evropském parlamentu co dělat. Dobře, to je jiná věc. Tam jsou to jako politici, které zvolili voliči, zastoupí tam politické názory. No to a je my jsme parlamentní demokracie a volí v radě České televize nemají zastávat poslanci politické názory a být navázáni na politiky. To je ten problém. To s vámi souhlasím. Já jenom, mně pořád není jasné, na jaké bázi se dá vlastně o tak relativně závažném postoji, jako tenhle ano, tenhle ne, rozhodnout. Co vám k tomu vlastně stačí nebo co k tomu potřebujete? Když se podíváte a říkáte, že někdo pracoval pro Institut Václava Klause a to vám stačí, aby ten člověk... Ne, tak to není to, že to stačí. Tady jde o tu kombinaci těch věcí, včetně těch výroků, které nejsou zas tak jako kdysi, ale tuším před rokem, což jasný. Už je doba, kdy se o veřejnoprávních médiích začínalo, nebo už se dříve o tom začalo mluvit, jako o něčem škodlivém pro některé politiky a v této atmosféře něco takového říct, znamená podporu těm,
těmto tlakům, které prostě prokazatelně chtějí získat moc na svoji stranu hřiště. A to je problematické. Jasně, ale co říkáte tomu, že žijeme v parlamentní demokracii a dle zákona má prostě parlament ty lidi vybrat? No to je v pořádku. Ne, ale vy na něj chcete tlačit, aby vybral toho... No a to je taky v pořádku. Ne, ano, já se jenom ptám. Celou dobu se snažím ptát. Čili vy chcete jenom prostě tlačit na parlament, aby vybral jinak. Aby někteří případně tam nebyli prostě... A teď mi řekněte, co budete dělat, když poslanská sněmovna bude k vašim požadavkům netečná. Nebo k vašemu tlaku, řekněme. To potom záleží, jak to konkrétně bude vypadat a podle toho bude vypadat naše reakce jako spolku Milion chvilek, ale v některých vážných situacích jsme schopni znovu i jít do ulic. To jsme řekli, že veřejnoprávní média, vlastně jejich ochrana je jedna z těch červených čar, které jsme pojmenovali na Letné, a pokud uvidíme, že ten vliv například politiků, kteří chtějí nějakým způsobem naklonit si systém na svoji stranu, je výrazný, tak má smysl se proti tomu ohradit. A má smysl se proti tomu ohradit už předtím, aby se to nestalo. Mm-hmm. Jaká je vaše reakce, když už jste zmínil Institut Václava Klause? Tak jen připomenu, že právě Václav Klaus starší mluví často o tom, že jakési nevolené skupiny tady se snaží mít moc, která přináleží voleným politikům. Mm-hmm. Já to jen parafrázuji. Mm-hmm. Cítíte to stejně? To myslím, že jsem se bavil o tom, co to je ta moc konkrétně, jak si to on představuje, ale je to typický... No, on mluví o tom, že právě budete, že činíte nátlak... Jo, ale já si myslím, a to je vlastně typická představa Václava Klause o tom, jak má fungovat politika. A to se my snažíme právě změnit. On naprosto nechápe roli občanské společnosti. On má pocit, že ten, kdo není politik v tom profesním slova smyslu, prostě nemá právo vůbec o politických věcech mluvit. A to je naprosto špatně. My se snažíme v tomhle tom vlastně navazovat spíš na to, o čem už předtím mluvil Václav Havel, že právě v demokracii se musí angažovat všichni, a že všichni nesou tu zodpovědnost za společnost a všichni mají právo a vlastně i do jisté míry povinnost se vyjádřit, když vidí ohrožení nebo něco v nepořádku nebo s něčím prostě nesouhlasí. Mají právo se vyjádřit, a to je jediné, co děláme. Říká Benjamin Roll, místopředseda Milionu chvilek. Řekl jste Fóru 24, že dezinformační weby, řetězové maily a virální videa útočí na různé členy týmu čím dál častěji. A já se ptám, dokážete už nad tím mít nadhled? Prostě si to nepouštět tělo, co se tam děje na těch webech? Já se o to snažím. Samozřejmě někdy, když rejpnou i do lidí, kteří jsou nám blízký, tak je to těžší. Když je to o nás, tak je to s něčím, s čím jsme počítali. Jakmile se člověk stane veřejnou osobou, jakože vidět jeho obličej a jméno, tak nutně musí počítat s nějakými útoky mediálními. A nad tím se dá mít nadhled a zatím se mi to daří Mikulášovi docela taky. Oba vlastně, když nám chodí nějaký zprávy, tak si z toho snažíme dělat spíš srandu, aby to člověk jako vlastně zvládnul. Jinak by se zbláznil. Ale čili nikdy nepřišel takový moment, že jste vlastně litoval vstupu do veřejného života? Ne, to ne. Kromě dezinformačních webů a všeho toho, o čem jsme mluvili, tady ale funguje už otevřená kritika někde Milionu chvilek od konkrétních lidí, kteří se podepíší v celostátních tiskovinách. Teď jsem našla takový článek od bývalého europoslance Jana Kellera v Právu, vyšel 7. února letošního roku, kde mimo jiné píše, že spolek Milion chvilek pracuje na bázi dvou účtů a že jeden účet je otevřený a do druhého nikdo nevidí z veřejnosti. Je to pravda? Máme transparentní účet, ze kterého jsou financovány akce, to znamená, když někdo chce přispět na akce, tak je vidět, kdo je financuje, kam ty peníze jdou, na co konkrétně jdou. A pak máme běžný účet na běžný provoz, ze kterého jdou například mzdy zaměstnanců, což je na ochranu jejich prostě osobních údajů, a aby nebyly potom například tohle zneužíváno v té kampani proti nim. A tam chodí taky dary od dobrovolných dárců.
a tu celkovou výši daru i na ten běžný účet, i ty výdaje, na co konkrétně jakoby jdou v ty oblasti, tak to bude zveřejněno ve výroční zprávě, která by měla být během pár měsíců snad hotová. No to je docela dost. Citaci můžu zase ještě od Jana Kellera. Nikdo nemůže zjistit, odkud plynou příjmy na druhý účet. Lze jen spekulovat, zda je na něj převáděna nepřiznaná část příspěvků podporovatelů nebo peníze plynou od vděčných sponzorů z domova či z ciziny. To je taková věta, která má samozřejmě velmi pejorativní nádech. Co byste mu na to řekl? Všechny dary vyšší než 50 tisíc budou zveřejněny, všichni dárci budou zveřejněny v té výroční zprávě. Ze zahraničí nepřijímáme nic. Nejvyšší dar byl 200 tisíc korun od nadačního fondu jednoho. Jehož jméno se jmenuje, myslím, Zeměkvět nebo tak nějak. A což je, jako je moc milý, že udělali. Je to nadační fond, který právě podporuje občanskou společnost. Ale vlastně vyšší částky ani nemáme a tohle je výjimečný dar. Průměrná výše daru je kolem 900 korun. Když říkáte, že nepřijímáte dary ze zahraničí, tak je to proto, že nechodí, anebo z principu byste je nepřijali? Nepřijali bychom je. Proč? Právě kvůli tomu, že se dá snadno znovu. Kvůli panu Kellerovi. Například nepřijímáme žádné veřejné fondy, dotace, protože by to mohl někdo si vyložit špatně. Tak to prostě takže kdyby se složili například naši krajané v jakékoliv zemi a poslali vám takhle, peníze, tak... Češi nám asi přispívají i zahraničí. To je něco jako jednotlivci, to je něco jiné. Já jsem myslel jako nějaký zahraniční organizace, nadace a takhle. Takhle jsem to považoval jako to zahraničí. Čili od pana Soroše byste taky nic nechtěli. To bylo s úsměvem. Ale je vtipný, jak se právě o nás zrovna on jako hodně šíří ta informace, že jsme dotováni jim, tak pak nám lidi, prostě třeba i seniori, pošle třeba stovku a napíše tam, já jsem Soroš. To je docela vtipný. Řekněte, Benjamíne, kolik máte vlastně dneska zaměstnanců? Protože vy jste začínali jako ryze dobrovolnická skupina, tak kolik máte teď zaměstnanců? Já, pokud se nepletu, tak máme kolem 15 lidí, se aspoň na částečný úvazek, část z nich je na celý. Já jsem na poloviční. To už je docela dost lidí. Ano, je to vlastně během posledních 3 měsíců jsme narostli takhle obrovsky, ten hlavní tým tedy, a je to teďka náročný vůbec zpracovat to, jak teď nově fungovat. To teď vlastně řešíme procesy, strukturu a tak dále, to je teď aktuální. Řekl jste moje vyznání i rozhodnutí studovat teologii a v budoucnu se stát farářem mě zavazuje k odpovědnosti za společnost. Jak se takhle strašně mladému člověku, jako jste vy, s takhle velkou tíhou té odpovědnosti vlastně žije? No, dobře. Ne, jako je to samozřejmě, ráda, já jsem to trošku nadnesl, ale já si myslím, že já mimo jiné, jako jedna z mých vlastností je, že jsem dost klidař a mám pocit, že i to je závazek jít do situací, kteří vyvádějí člověka z neklidu a sklidu. Snad je ze sklidu a snad je jako unesu. Samozřejmě někdy je to těžký, někdy to zase je lehčí. No. A kdy jste poprvé tenhle druh odpovědnosti cítil? Já tím, že jsem vyrůstal v církvi a začal jsem být aktivní v mládeži a začal jsem být tábory, tak na těch akcích vlastně jsem si uvědomil zodpovědnost za nějaký menší celek. Jasně. Že najednou nesu zodpovědnost třeba za děti. A posléze jsem vnímal i, že nějaký mám zodpovědnost za to, jak církev je veřejně vnímaná. Snažil jsem se to mezi svými přáteli nějak jako měnit, toto vnímání církve nebo církví. Posledně mi došlo, že vlastně takhle nesu odpovědnost za celou tu společnost, jak jakoby prostě žijeme, jaký máme vliv na naše prostředí, jak se chováme k druhým lidem a tak dále. A tohle si myslím, že tuhle zodpovědnost nese každý člověk. Ale ne každý, ne každý si to uvědomuje a to vlastně je vlastně jeden z cílů Milionu chvilek, tohle vědomí jako rozšířit mezi lidi. Vyprávěli vám rodiče často o tom, jaké to bylo v dobách reálného socialismu? Jo, vlastně myslím, že to má velký vliv na to, že vůbec se nějak veřejně angažuju, že tu zkušenost jejich znám. Oni nebyli žádní disidenti, ale
byli tak jako na pomezí, nechodili volit, táta měl dlouhý vlasy a měli řadu problémů, máma nemohla studovat a tak dále. Nejít volit v době reálného socialismu byl docela odvážný krok. No, tak například tohle toho jsem si třeba vážil a jsem za to rád, že takhle jídle postoj měli a mělo to na mě i na moje bráchy jako velký vliv na tom, jak potom jako jednáme. No, když mluvíte o bratrech, tak oni jsou ustrojeni podobně jako vy, to znamená k přebírání té celospolečenské odpovědnosti za věci, které se dějí? Oni nejsou aktivisti, že by jako vřídili nějaký spolek, ale ve svém osobním životě ano, jsou aktivní v těch jako podpoře takových věcí a tak dále, ale oni už oba mají rodiny a děti, tak to je trošku jiná situace. Přemýšlel jste někdy o tom, jaká by asi byla vaše pozice v komunistické společnosti bývalé, to znamená v té době reálného socialismu. To se asi těžko představuje. Nerad bych jako si vymýšlel. Je jasný, že právě například vzhledem k těm postům mých rodičů bych to asi měl třeba těžší, ale těžko si do toho vžít. No. Nechci si tady hrát, že bych byl mermomocí disident, protože třeba bych neměl tu odvahu v jiném systému na to chvíli jednání, takže nevím. Poslední dotaz, tak jak jste vyprofiloval vlastně cíle milionu chvilek, tak počítáte s tím, že budete zaměstnancem tohoto spolku celý život? Ne, ne, ne. Já právě už se to i sama řekla, že plánuju být evangelický farář, a takže až dostuduju, tak postupně asi přejdu do té role a spolek doufám bude fungovat dál. Benjamin Roll, místopředseda Milionu chvilek, byl mým dnešním hostem Osobnosti Plus. Já vám moc děkuju, že jste přišel. Děkuju za pozvání. Hezký den. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Tachycí.